naší snídaně. Jak je ti potom včerejšku? Nemám zavolat doktora? No, jsem úplně v pořádku. Zatvičil jsem si a teď mám hlad. Člověče, to je mučení. Já se snad tady zblázním. Nalej si kakao, než se ti uděláš kralouk. S tím kakaem to byl báječný nápad. Tak se radši nekoukej. Zatupi si uši. Uši? Jahodová zavařenina. Aleši, já mám nápad. Jaký nápad? Jak se dostat k nějakému jídlu? Hele, dokážeš zvednout křičkovi pravou ruku? No, myslím, že už to dokážu. Tak se připrav. Až ti řeknu, tak to zkusíš. Jo. Je vidět, že už jsi v pořádku, když tě tak chutná. Přinesu ubrousky. Pozor, teď! Dobrý, dobrý, veš, doprava, dobrý. Včera si dělal hrozný věci, tati. Co to dělá? On se snad zvážně zbláznil. Dobrý, co? Ale je moc hustý. Už nemůžu.